Založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam sub výšek. Díky. -L -L. A já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A chci vám uh, s radostí oznámit, že série Středa Strašných streamů je oficiálně zpátky. Uh, tahle ta série byla dočasně pozastavená na úkor uh, um, série Tier Listů, které byly v uh, minulých pět týdnů vycházely tier listy a minulý týden jsme skipli, takže po necelých dvou měsících tady máme znovu tady tu sérii. No a čím jiným tady tu sérii znovu započít než tady tímhletím strojem, který vzbudí strašně kontroverze, tady to video vzbudí strašně moc kontroverze, strašně moc z vás se mnou bude souhlasit, strašně moc z vás mi bude do komentářů psát, že vlastně jenom je to já, že to je jenom vlastně můj problém, že jenom já vlastně neumím s Dead Starou hrát, ale je to úžasný tank. Ale já se vám pokusím v tady tomhletom videjku uh, vyargumentovat, nevím jak, by, jak vyargumentuju, že tady mám malý palivo místo velkého paliva, ale pokusím vám, se vám tady v tom videjku vyargumentovat, proč je Hvězda smrti nebo EV215B183 naprosto strašný stroj a ten, ten, a ten tak je garbage. A uh, v té hře by... Um, ne, že neměl co dělat, prostě rozbít trošku tu hru, ten tank je, to, jak je ten tank koncipovaný, je prostě polest a není to pro tu hru rozhodně nic přínosného. Jedná se teda o desítkový britský Tech 3 TDčko, jehož největší chloubou je samozřejmě to dělo, jedná se o stroj s největší alfou, neboli poškozením na jeden výstřel z celý bitvy, jedná se o 183 mm lodní dělo L4, sráží uh, teda 18,3 uh, cm, 930 alfa na AP, 1300 na heši, heše je uh, samozřejmě uh, charakteristický pro tenhle ten stroj uh, prémiový hečka. A uh, velmi dobrá penetrace na AP, uh, 315 nepletuli se, uh, 242 potom s kalibrovkama, bavíme se o hodnotách s kalibrovkama na heši, což vám stačí na velkou spoustu desítek. a um, nabíte 20 sekund s kalibrovkama, Uh, 0389 Dispersion, což uh, bych rád uh, tady poukázal na minulý patch, kdy uh, Destára dostala paradoxně buffy. Uh, Destára po patchi 9.1 couvá o 2 km za hodinu rychlejc, uh, penetrace standardní nábojů teda byla trošku snížená, uh, disperze, to znamená přesnost, byla uh, snížená, to znamená lepší přesnost. A uh, trošičku lepší přesnost při otáčení věže. Jsou to malé změny, ale udělalo to stáru uh, přesnější. V podstatě, o čem tenhle ten tank je, uh, No takhle, tady ten stroj je jedno velký, je jeden velký RNG generátor. Uh, v podstatě váš úspěch v té bitvě závisí na třech věcech, nebo čtyřech věcech. Samozřejmě váš play, ale ne z tak velký části, uh, hlavně RNG jestli trefíte, jestli probijete hash, jestli si rolnete uh, nějaký pořádný uh, rohlík tím hashem. A samozřejmě taky pak nějak jako na té bitvě, jak se vyvíjí, jak se týme vyvíjí a tedy a tedy. Uh, obecně uh, tady, já tady, já staru hodně hodně nemám rád, nehraju jí, nemám jí na Jarískovi, ačkoliv jí bych jí mohl mít, myslím si, že jí, mám snad i vyskoumanou. Um, na mainu jsem za ty roky si se starou pár stovek bitev zahrál, uh, a prostě jsem skončil. Už nebudu dál ve svém životě pokrytec, nebudu stádu hrát. Um, úplně nejhorší, co je na tomhle tom stroji, že se ho dělá hrozně moc špatných hráčů, protože dává velký číslička. A reálně není nic horšího, než dostat od detstáry nějaký 38% pepíka, prostě one shot za 15, s tím, že vy s tím nemůžete vůbec nic dělat. Uh, samozřejmě ano, o to je ten tank koncipovaný, můžete na to říct protiargument, argument, ale Xero, tak prostě nebuď tak blbej a nepíkuj před stáru. Jasně, OK, já tady ten argument beru, ale to, jak je ten stroj nadizajnovaný, že v podstatě vám stačí nula skillů, opravdu nula skillu a jenom troška RNG, abyste byť nejlepšímu hráči na serveru, třeba úplně skurvili celou bytu. a protože třeba trefíte, uh, tuhle se mi stalo na slepý koli pár zpátky, Uh, vykempila mě, já jsem hrál krana na midu na slepý kolej na Hold down, a vykempila mě stára družku, probila mě do kopůlky, což je čistý RNG a nic jiného než RNG a měl krana, což je nejlepší haldown tank na desíce, prostě frér z Nerfil za já nevím kolik, uh, pff, prostě penetrace hešem. Um, Nemyslím si, že je tady ten game design uh, dobrý, jsem velmi, velmi rád, že Shitbarna, neboli uh, to druhý britský desítkový té do EVD, uh, 4005 má zásobník, že to není další lodní dělo, kde by byly dvě desítky uh, takhle koncipované, tak by to úplně rozbilo horu. Naštěstí to VGčko pochopilo, což tak nějak trošičku potrhává to, co tady říkám, že ani samo VGčko, nebo i samo VGčko si je vědomo toho, že ten stroj uh, není... Nadizajnovaný dobře, a proto, ačkoliv na PC vodku má tenhle ten stroj úplně stejný dělo, uh, tak v Blitzu nemá, je to zásobník, uh, je prostě postavený jinak. A co se týče vybavení, uh, vozím takhle, vozím kalibrovky kvůli těm hashům, uh, mám tady vylepšený hábka, ale reálně po tom, co ten stroj dostal PBR remodel, tak by možná ani Armor nemusel být špatný, protože uh, všichni víme, že Death Star trolí, uh, Tureta a a uh, ten armor je potom PBR remodelu modelu o dost, o dost lepší uh, přemýšlím, že bych tam ten armor legit vozil. Uh, pak tady mám maskvačku, lepší otáčení, consumable de delivery system um, samozřejmě oba sloty na uh, gun handling protože prostě je to obrovský dělo Um, takže je potřeba trošku zlepšit to chování, trošku zlepšit ten aim, uh, pak ty opravy. Nevozím žádný standardní hečka, mám sedm APček, 8 hešů, uh, Ten stroj má 15 munice. Byla doba, kdy měl ten stroj jenom 12 munice a velmi často vám uh, docházela munice při nějakých dobrých bitvách. Uh, takže to by se už teďka stávat nemělo. Já tam zkusím ten armor a dáme si samozřejmě pár naživo zahraných her, uvidíme kolik tanků vyklikneme za full, uvidíme kolik dáme vykřičínků hešema. To je samozřejmě uh, takový fenomén tady toho stroje je onen minus 1625 na hešový vy vykřičníček, uh, s kterým jste schopni vymazat některé devítky doslova z full HPček na jednu ránu do garáže. Um, je to takový dirty pleasure. Abych to uvedl na pravou míru, já zcela rozumím, já chápu, proč lidi hrajou Dead Star, já chápu, proč lidi hrajou Smashery, já chápu, proč lidi hrajou Anihilátory. Protože na to potřebujete 0 skillů, je to prostě, máte tu praseční radost, když se s mešerem dáte někomu za 1000, když se tárou dáte někomu za 1500, když vysypete nějakou osmičku s anihilátorem Já tomu všemu rozumím, ale já tady tu hru hraju proto, abych, aby to pro mě byla nějaká challenge, abych předvedl nějaký skill, abych za vysoký damage, nebo abych z vysokého damage měl dobrý pocit, že jsem pro tu bitvu opravdu musel něco udělat a nejenom třeba v případu Death Star 4 krát vystřelit a mít třeba 5000 damage. A takže tak. Koukám, že mě ta hra nechce pustit do bitvy, já teda zapnu i Supremacy, ať trošičku snížíme Q-timey. Doufám, že trošičku snížíme q a uvidíme, se nás teda uh, hodí blízko do bitvy a jestli budeme moc někoho vykliknout. Asi, asi jsem dneska zlobil a nezasloužil jsem si, <laughs> nezasloužil jsem si Hrad uh, hrát stáru. A nebo mi ten nahoře říká, ať nehraju stáru. To je určitě nějaký signál. Každopádně je skoro 49 devítek v Q, teda desítek, je 40 desítek v Q, 60 uh, dohromady desítek a devítek a stále žádná bitva. 60 tanků jsou 4 bitvy, tak mi ochodem. 61 tanků v Q. Tak, děkujeme. Máme tady naval Frontier, což je docela zajímavá mapa pokud se nám povede nástřel na medu. Uh, nástřel na medu samozřejmě by tam mohlo krosovat, teoreticky B, ta 5 sem hevina, uvidíme, uvidíme. Uh, samozřejmě možnost je, je, taky sem, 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 za ten camper post, ale já pojedu sem na mid. Uh, vlastnost tady toho stroje, máte otočnou věž, 45 stupňů na každou stranu, to znamená 90 stupňová travers té věže, je to hodně dobrý v tom, že pokud máte maskovačku, kterou já tady mám, tak maskovačka nebo bonus maskovačky vám funguje, pokud váš tank stojí stacionárně. To znamená, jakýkoliv TD nebo jakýkoliv tanky bez věže mají velkou nevýhodu, že když jim nestačí odměr, musí otočit celý tank a tím pádem se jim vypne maskovačka. Samozřejmě TD z věží nemusí vůbec řešit. což je velikánská výhoda. No a tady se nebudu greedy, dám si tady prostě jednoduše AP APčka 700, Uh, 930 alfa, uh, 315 peně, takže je to velmi, velmi silný náboj. Mělo by vám to stačit na drtivou většinu strojů, který potkáte. Samozřejmě nejzábavnější nad stáře je střílet heše. To ten tank je dělaný. Tak, bohužel jsem dál nestil toho focha. Trošku škoda, počkáme se tady náhodou něco. Nepíkne nějak zvláštně. Mířím se tady. Lopar tady do mě to bylo trošku škoda. No, ale já třeba doufám, že ten. Ano, ten foch jede tamhle vzadu. Nebo tady mi píkne. A samozřejmě, jo, ale jako rozumím tomu, proč lidi hrajou stádu, rozumím tomu, proč to lidi baví. Tohle to je prostě zábavný, prostě je, prostě, prostě, koho by nebavilo, prostě přijet k tanku, dát mu za 15, 14, dát mu takovouhle bombu. Samozřejmě to chápu, ale Abych jsem dal tady těch 14 damage, tak jsem potřeboval přesně 0 skillu. Abych dal tady těch 14 damage, potřeboval jsem přesně 0 skillu. Prostě jsem jenom zamířil a klikl. A doufal jsem, že mi uh, RNG dopřeje a trefím tam, kam mířím. A o ničem ten stroj není. A uh, tanky, které jsou koncipované jenom na tom, jestli vás podrží nebo posere RNG, nejsou podle mě dobře koncipované. No, to není po to, to, to dobrý. Tabio! Tak škoda, bohužel, škoda, škoda. Um, e to hodně komitnul, chtěl mě zabít a já jsem kvůli tomu nebyl schopný spolehlivě hešnout. A což je škoda, protože bych si tady té bitve asi byl býval, urval třeba ještě ráno. No ale to bylo přesně ono, mám nějaký čtyři výstřely, pět tisíc damage, něco takového. a tohle je přesně, tohle je ukázková bitva stáry, no, prostě uh, najít nějaký tank do boku, zkusit přežít co nejdíl, zkusit vystřelit co nejvíckrát a jenom koukáte, jak vám tam naskakuje ten damage. A tady ta bitva by už měla být relativně formalita, a sedmice tady vyřeší tu T5 7 heavenu, to by neměl být problém. Tenhle ten leopard by se mohl dojet proto toho enemy leoparda. A dokonce takhle. Tak kdo z koho? Oba jsou navzájem na high roll. A to už tady kluci domlátí snad nějakým způsobem tohle a tři, dva, jedna, tak, nádhera. Takže první, uh, první bitva se stárou, um, nevím nějak co moc k té bitvě říct, prostě, <laughs> prostě, prostě jsem si poklikal, prostě jsem si poklikal na tlačítko. Tak, uh, bylo tam, asi nějaký teda 4800 damage, druhá třída a byly to, myslím, čtyři výstřely. Byly to čtyři výstřely, čtyři probité uh, probitý rány, 4800 damage. A pokud máte se stárou v průměru na vaše probitý rány přes 1000 průměrný damage, tak to byla dobrá bitva. Pokud nemáte se stárou na počet, nebo prostě U příkladu, pokud máte se stárou bitvu, máte tři rány a nemáte 3000 damage, je to špatný. Vždycky v průměru by vaše rána měla být aspoň za ten tisíc. Um, abyste ab, Aby se dalo říct, že Stáru hrajete efektivně. Samozřejmě není nic horšího než fail hashe. Um, všichni to zkoušejí, protože všichni chtějí zkusit ten pořádný hešový rol. ale správně uh, každou ránu, která není 100% penetrace, ještě byste měli, měli střílet AP. Není nic horšího, než dát se Stáru za 500, radši dát to AP za 1000, neriskovat těch 1500. A um, někdy, jak přístaví praví, kdo chce víc nemá nic a u těch hešových tanků nebo obecně u heček tady to platí obzvlášť. Tak dáme ještě jednu bitvu, tady ta 500 hevina s náma hrála tu minulou, Jojo Melon, to si pamatuju, rank 36 na 500 hevině, 38, pardon. Tak a uh, musíme tady něco poklikat. Enemy team Bčko, S100, jiná dead Star, 500 hevina, FAO, ok, ok. Taky tady tanky jsou probitelný hešem. Pravděpodobně začnu ale AP, kdybych tady potkal nějakou hevinu. Vidíme jestli to B něco spotne. Tak. Netka v rohu, dominance tamhle na to fávo, což je krása. Teoreticky tady, tady už tank může být. Otrně píknu. Škoda. Spra udělal správně, nebyl greed pro tu ránu a jel dál. Jel dál, to bylo určitě správné rozhodnutí. Určitě lepší, než kdyby se mě, uh, než kdyby si do mě chtěl dát klip, dostal by prostě bídu. No, ale tu bídu dostane i tak. <laughs> tak. To byl tady trošičku low roll. Pamatujme, že průměr je Tože To, že má nějaký dílo velkou alfu, znamená, že i ten rozpyl je velký. To znamená, uh, může se vám stát, že dáte s hashem i nepletuje se pod tisíc, což je opravdu jako bolestivý. To hodně nechcete. By se vám stalo. Pěkná pečko za 1000, 1040, to je ostovku Hyrule to je velmi příjemný. A musím uznat, že ta destára má docela pěkný zvuk toho děla. U té destáry jedno z mála děl po revorku těch zvuků děl, že stára jde opravdu poznat, že vystřelo nějaký obrovský dělo. Což se mi líbí, teďka to v těch sluchátkách slyším docela čistě a hezky. Tak já si ho teda doplnu s dovolením. Ještě tady mám nějaký pány na holení. Full HP 95, Full HP E50, to je nádhera. Můžeme tady něco poklikat. Tak za pár sekund nabito. Mám nabitý výkřičníček. Je tady možnost one shot tu T95. Já to zkusím. Já to zkusím. Je zatkem. Bohužel není. Mysnul. tak satisfying. Tak moc satisfying. A to je přesně ono, prostě. <laughs> a to je přesně to, co je na tom tanku, co se mi na tom tanku nelíbí. Tohle to může udělat úplně kdokoliv. Úplně jaký, jakkoliv špatný hráč. Prostě může najít na tank, aimnout weak spot a když má nabitý vykřičník, smaže devítku z full HP. Já jsem tak rád, že se to povedlo. Tak rád jsem ukázal přesně tu sílu toho vykřičníku. Opět 4800 damage. Uh, na 4 výstřel, 5 4, 4, 4, 100% efektivita, takže takhle to má vypadat. Takže stára, rozumím tomu, proč ti lidi hrajou, rozumím tomu, že vás baví, ale myslím si, můj názor je takový, že to není dobře nadizajnovaný tank. <laughs> Schválně, jestli to je ta 9.5, já bych se vůbec nedivil, kdyby jo. Um, 9.5, <laughs> no. Mm. Rozumím, asi, asi, asi chápu uh, tu reakci, hold, um, neměl to klíč dobrý, neměl to dobrý, takže tak, to byla teda Dead Stara, můžete mi do komentářů napsat, uh, jaký je váš pohled na Staru, jestli hrajete, nehrajete? je to váš nejhranější tank, není to váš nejhranější tank, Stara je u moc lidí nej, nej, nejhranější tank, nebo jeden z nejhranějších tanků, je to jeden z nejhranějších, uh, je, je to jedna z nejhranějších desítek vůbec. Um, takže předpokládám, že tady to video bude mít docela dosah, takže budu moc rád, když mi do komentářů napíšete nějaký váš pohled na uh, tadyhle ten tank. Jelikož tady tím videem startujeme opět středeční sérii Středa strašných strojů, tak mi do komentářů můžete napsat, který strašný stroj podle vás byste chtěli vidět příští týden. No a mě už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. V popisu videa naleznete všechny potřebné odkazy, Instagram, Discord a taky můj e-shop kde si mimo návleky na prsty proti můžete koupit i taky moji první kolekci merče. Takže pokud chcete být první týden ve škole stylový, tak můžete rozhodně podpořit. Je to aktuálně na z nejlepších forem, jak mě supportnout. Vy si uděláte radost, budete mít něco pěkného na sebe, a mě to obrovsky, obrovsky pomůže. Takže tak, díky že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.